poctivostí nejdál dojdeš. Ahoj lidi, moje jméno je Kulmen. Moc rád bych vás přivítal u druhého dílu z naší nové Let's Play série na hru GTA 5. Tak, v minulém díle jsme se... Pane bože, jen začnu nahrávat, musíš mě do toho zaskecat, ty černá... Děj už něco, běž uvařit, vole, mi šunku. Ty vole, namaš mi chleba, nebo něco. Ale drž hubu, hlavně když mluvím. V minulém dílu jsme se teda seznámili s Franklinem, což je tady tenhle náš pan... Pan s bílým... Jo... S bílým autíčkem. My se teďka vydáme do Simeonova autosalonu, nebo co to sakra má. Aby jsme si vzali další misi. Ježišmarja, přestaňte tady do mě bourat. Stále jsem tak trochu nemocnej. Je to trošku asi poznat na hlase, ale to vůbec nevadí. Na gameplay by to snad nemělo mít žádný vliv. Dneska bych vás rád pozval na stream, který bude cca asi od 4 hodin. Dáme si takovou nezvyklou hru, jelikož na Originu vydali nebo spustili Plant vs. Zombies na 10 hodin, můžete zahrát zdarma, takže si to chci vyzkoušet, Plant vs. Zombies 2, jsem zapomněl říct. A jo, my tam musíme zadem zas asi, tuším, nepůjde to předem, zkusíme to. A nepůjde, kruci. Ježíš Simeone, tyjo, tak víš, kdo jsem a nepustíš mě, předem, tak co si to, tyjo, co si to za blbce. Nějak jsem se dneska docela sekal na Slither.io, je to jako Agario, ale to je hrozná hra, hrozná sračka, člověk z toho má akorát nervy. Tak, jdeme si pro další misi. Pane bože, nekře, přidej! Good to see you. So good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month, huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. I tell you what, my boy. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Knock, knock, nigga. Hello, Lamar. What's up, homie? What's up, then, homie? What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this Employee of the Month shit, homie. I'm sitting up here trying what to get us... What you mean, fuck this Employee of the Month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Hey, maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, Employee of the Month. Man, fuck you and come on. Man, he's about a yes master ass nigga. Let's go to Vespucci. Magellan Ave. A přesně proto mám radost z těch českých titulků, tyjo, že si takhle můžu pobavit a to bohužel, na to moje angličtina fakt nestačí. Bavíte se a žádný titulky, dělejte.
No to je jasný, že řídím tebe, bych v životě řídit nenechal. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, alright? Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Man, step up, nigga. Of course this... Motherfucker! Of course this dude real. Who else gonna have to require a surplus of paper and deficiency of brain cells? We just put a dub down on this bike. 20 G's? With a 3G note? Damn, that motherfucker must fuck! That motherfucker must be tricked out, dog. Man, this whole setup designed to take drug money. Alright, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama. I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brass, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. You love me for it, nigga. That's right, homie. Nothing but love, nigga. Take that's Simeon a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? You're a psychotic motherfucker. That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond. You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool. Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy. How about the boy with the eye from around the way? Marcus or something? You were slanking for him, and then he got what was coming, right? That was different. That dude had it coming. Oficiálně jsem se rozhodl, že do těchto, jak pojedeme, do těchto rozhovorů nebudu kecat, protože to je kurevsky zábavný a mě to hrozně baví. Tak jo, zapneme si tady misi. Následuju Lamara. Tak veď, ty psychopatický zmrde. Stisněte mezerník ke šplhání. Tady má někdo těžce přebráno. To je něco jako já. Takhle vypadám po drunk streamu. Já mu jsi v pohodě, nic si z něj nedělej. Čau, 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 kluci. Tak co, Lamare, co tady podnikneme? Vymyslíme něco? Exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? This a shady ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference. Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Frankline, jenom jediný, co tady je hladký, je tvoje kunda. Tak to jo. Dobrá hláška. Napiju se čajíčku. Jelikož jsem nachcípanej, tak furt piju čajíčky. Ha, tady pouvka. No nekecej, tvoje dedukční schopnosti jsou naprosto uchvatný, kámo. Hola, S.A. So you're trying to creep up in here, man? Yeah? You saw this motherfucker? Oh, shit. Yo, yo. Oh, shit! Vamos! Fucking die, hey. Come on down, everybody! Come on down! Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight! Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat! Vezmem si pistolku a pěkně si zastřílíme, kluci. Trošku si tady s váma poblbnu, jo? Dáme si tady nějaký headshoty. Doufám. Dobrý. Pamatuju si ty v těchto pevních, co se má dělat pro zlatou medaili. Vím, že tady má být nějaká přesnost. Nějaký headshoty, má se střelit do téhle nádrže, aby vybouchla. Wow, chytku, co to děláš? Ty vole, ten ho dobře nabral. Dobrý. No, valíme dál. Vezmu si tady gany od vás. A tamhle je ten hajze s tou motorkou. Tak.
Rychle do auta, ať nám neujede parchant. Tak ale Lamar, hejbni tou svou černou prdelí, pane bože. Nebo nám ujede. Lamar má pomalu prdele, já mám zase úžasný... Kurva, kam to jedu? Tak tudy jsem fakt nechtěl jet, do prdele! Uni! Dobrý, to ještě dám. Použiju. Wow. Použiju tu jeho schopnost a bude to cajk. Fakt jo? Vůbec nekecej, že nám ujíždíte, pěkná blbost. Podívej, už ho dojíždím jak pán. Hej, pěkně zatočíme. Teď si ho nám tady někde uhnu. Dobrý. Ta jeho schopnost je úplně úžasná. Kudy to bere ten parchant? A to nevadí, už tě mám, kámo. Už tě mám a už... Tuc. A mám ho. A na pěkně vzdálenost. Ty hajzle, co? A budeš mi ujíždět s motorkou? No prdele, mám nervy, kámo, na tebe. Mám nervy, ty vole, budeš mi ujíždět s motorkou, ty špíno jedna. Hajzle. To je moje bajka, vole. Moje bajka. Tak. Jeďte k automičce. Na zadním kole, to je jakože třeba takhle. Wow. Hej, kudy to zase jedu? Tato jeho speciální abilita je opravdu dobrá, velice dobrá. Dá se s ní prostě vybrat a dostat z velkých potíží. Jak mě to GTAčko neskutečně baví. Neskutečně... Wow. I am just a stupid bitch. Jaaaaj, no tak to snad ne. Jo? Tak to jo. Tak dobrý, tak... Tak tohle jsem jako opravdu... Fakt se omlouvám. Ale tak, to bylo pro publikum. Jedem! Dělej! Teď už mi ani tak daleko neujede, teď už vím kudy jet. To bylo opravdu hloupá smrt. Ale tak co byste chtěli s motorkou narazit čelně do auta, to asi málo kdo rozdejchá, že jo? Tak, tady to pěkně prokličkuju. Ámhle trafím to ksichta, úplně na pána. Kámo, tentokrát si mě moc daleko neujel, co? Co, hochu? Aha, musíme se třást policajti, jo? A proč jako, proč po nás jdou? Já si beru jenom to, co mi patří! Uhni, ty vole! Ježiši! Tak, dobrý, tady se pěkně schováme před policií. Tady nás nenajde. Tohle mají strašně dobře... Čím mám zhasnout světlo? Tak. Tohle mají strašně dobře udělaný. Že vy se takhle můžete schovat v temné ulice, nebo prostě to, a nenajdou vás potom. Vidíte, oni jezdí jenom po těch hlavních, ale tyhle boční uličky naštěstí nekontrolují, což je super. Tak, dělejte. Já se zatím už takhle otočím, protože už půjdem na to. No, ještě ne, tak rychle, dobře. Tak, super. Teďka už opatrně dojedeme k automičce. Já to ani nebudu stříhat, protože to bylo docela vtipný. Jenom trošičku se to prodloužilo. To vůbec nevadí. Pro tu srandu. Tak, tady to šmikneme doprava. A běží teď už pěkně na pána, už pěkně opatrně. Ty, autobus před náma. Hele, sledujte ten skill. Woo! Dobrý, už nebudu předvádět skill. Naštěstí jsem to dobezdil. Já jsem se...
těší, já jsem chtěl jakože smyčku, teda tu klič, smyčku no, jakože prosmyčkovat, jako koť, jako myška, no já tohle už dělat nebudu. Ach jo, řidičské nadání number zero. Aby už jsme tady, tady už se nemůže nic stát. Tady už se fakt nemůže nic stát. Tak, tady to pěkně prosvišť. Prosvišť. Hydrant, lampa. Dobrý. A jsme tady. Konečně. No, ten už si tady válí koule. Can't repo the assets of a dead man, bitch sitting cheap asshole. Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. That you out. Tell him, you fucking moron! Tak to je dobrý čuják, tenhle malfak, že jo? Jak jsme toto? Ohni neujedeš, nevím co to je. A přesnost, měl jsem malou přesnost, jo. Cože, čas mi se taky špatný. Hol, to se stává, já na to seru. A rychle zajedeme. A rychle zajedeme. Ty, tamhle vidíte ten otazníček. Já si ho teďka teda výjimečně vezmu, ale to jsou v podstatě takový jakože vedlejší mise. To nejsou hlavní příběhový. A ty pravděpodobně plnit na záznam nebudu. Takhle na kameru. Ty budu dělat mimo záznam. Teďka vám jenom ukážu, že jakože o co jde, ale možná... Osamělou prdel, no tak od tebe radši ani ne, holka. To už možná se záchodovým parkingem bych se radši líbal než s tebou. Ale možná, že i tyhle vedlejší mise budou, protože jsou v češtině. You know what I'm saying? The business, everything, and you his cousin, nigga. You said you was gonna he help. He ain't my cousin. Whatever, if that's how you feel. What the fuck do I know about towing cars? Look, it's easy. If JB can do it, you can do it for fuck's sake. Come on, I'ma show you. Come on, shit. Alright then, shit. Ty vole. Ta je věta. Hey, look, let's make this quick. I got shit to do. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. Tonia, ty vole, ty seš vyjetá holka, prostitutka na koksu. Kafuju. Prej hodně kafuju. No tak to jo, tak ty seš jinak vjetá na kafy, tyjo. Cha-ching, ty vole. Ty máš v sobě aspoň 3 litry kafe, tyjo. Ty máš víc kafe. Dělej ale, ty čupko. Nemám na tebe čas. Si děláš srandu, tyjo. Tak to jo, ty máš v sobě víc... víc kafe než krve, tyjo. Yo, we on that like ugly on your mama. That 10-9, come again? I didn't catch that. It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB. Copy that. Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days. 10-7. I'm gone. A bucket. This one should be easy. Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in. His loss, your gain, sugar. Except I ain't gaining shit, sugar. Move that seat back and you know I'll make it right for you. That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you? Tak to jo, ty vole, hej, normálně mě to baví jak svině s těma českýma titulkama. Protože to je opravdu úchylný. Aspoň si to vychutnám prostě. Okay, I've seen JB do this 100 times. Back up close. Make sure the hook is down. And it should slide right in. Jo, vklouznout dovnitř jako... jako vklouznout dovnitř, no samozřejmě, všichni známe. Jo, tímhle to dáme.
Tímhle to dáváme nahoru, tímhle to dáváme dolů. OK, na tom není nic těžkýho. Jasně, rovnoběžně. Tak, teď to zvedneme. A valíme. Máme auto. Otáhněte auto na parkoviště. To nebude žádný problém. Oni jako i tyhle vedlejší mise, jak vidíte, tak je to zábavný. Jasně. Been trying to branch out. Can't stay in Chamberlain Hills forever. Ew, nigga got airs now. I remember you before you was a boy when you just was. And I remember you and JB before y'all was dope head. Shit changes. You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking, homie. He out here grinding, towing cars, paying bills. For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him. And looking damn fine doing it too, baby. Nekouří kámoše, jo. Tyjo, to je docela škoda, protože já bych se docela nechal jakože vykouřit. Jo, prosím tě, ty malá čupko, no, dobrý, spokojená. Tak, háčkem odhákneme. Dobrý. No, to snad radši ani ne. Nepotřebuji radši nic, holka, od tebe či ne. A účas mise. Mám to na háku, což nevím, co ani je, ale máme zlatou. OK. Tak, super. Vezmeme si tady moje fáro a dáme si ještě, já nevím, jestli hlavní. Tu hlavní asi už ne. Čau. No má nic, fakt prostě feťáci, ty při sobě držej a vymlouvají se a ježišmarja, pane bože, nic proti. Ty vá, ty SMSky jsou taky, hele, to mě napadlo, já se podívám na internet, jestli ten je taky, jasně, já se podívám na internet, jestli je taky v češtině. Hezky, tak to jo. To si děláš, prdel, tak to je úplně bomba. Next time, no to nevadí, tohle nikdo nepotřebuje. Media, Life Invader. Tak to je bomba, protože já jsem třeba nikdy na PlayStationu, když jsem to hrál, tak jsem třeba vůbec neuměl s akciema, protože jako, hej. Tady byl otazníček. Tady byl otazník. On zmizel. No nevadí, tak si dáme teda Esko ještě. Jsem toho, jak se jmenuje, Samuel. Tak rychle, to ještě stihnem. Máme ještě čásek nějaký. Takže v rychlosti, rychlosti si to ještě dá. Jej, tak teďka mám jít zase předem, jo. Pane bože, ty si taky vymýšlíš, ty ocase. Ty jsi normálně ocas, jednou předem, pak zase zadem. James DeSanta, some kid. He is already late on his payments and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead off Eclipse. It's an SUV. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? I got you. Don't worry about it. So good to see you, my boy. Hey, good luck in law school, huh? So. Tak, teď si pamatuju, že teďka právě navštívíme Michaelův dům, což neuděláme vůbec dobře, ale nebudu pořádně spoilovat. Sakra, ta hra mě baví jak svině. Vypadá to dobře, vypadá to velice dobře, graficky to je úplně úžasný. Až na ten, nevím, nechápu ten zadek, prostě to, ta zadní, jakoby v horizontu, prostě se to špatně jakoby vykresluje, nevypadá to moc prostě to.
Na tom PlayStationu to vypadá, přijde mi trošku líp. Ale to nevadí. Co pak mi chceš ještě? Já? Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, Simi? Do not talk to me about easy, you thief. To je kurva ten lama, fakt. To je pěkná kurva. Normálně kurva. Tak, dobrý, jdeme se vkrást teda dozadu. Do jeho baráku, najděte cestu do domu. Tak to bylo velice. Kontrolem si dáme. Stealth. To znamená, že jdeme potichu a... Tady. Dobrou noc, kámo. Najednou se vypnul vysavač, to bylo asi na spoušť. Tak dobrý, teď si trošku můžem popoběhnout. A do baráku sem dostanu, myslím, že i jo, tam. Ne, to je zamčený, ty vole, nezkoušej to ani. Jseš normální. Tak, do baráku se dostaneme tudy. Příhodně postavený auto. Ha! Vytáhnou Minju. Vytáhná Minja, tak takhle se bude jmenovat dnešní díl. Oh. Ne, dobrý. Neudělal jsem, bál jsem se, že jsem... Ty vole, tak tyhle rozhovory mě normálně rozsekávají. Už jsem jich viděla dost, no o tom nepochybuju. Ty malá čupko. Co, rozdáte si to tam? No, jasně. No, jasně. Pěkně uvolněte bohy a... to víš, že ti to začíná jít. Samozřejmě, že ti to začíná jít. Vytáhná Minja. Tak to ne, jako. Totálně mě to rozsekává. Skvělý. Mám úplně radost těch českých titulků. Stojí to za to. Vůbec mě nevadí, že to natáčím. Dokonce jsem si uvědomil, že ta hra už je 3 roky skoro stará. Tak, teď mu zavoláme teda, wow, že auto vezeleme. Sorry, kámo. Si to dáš upravit, máš to snad pojištěný. Víš co ty lidi, ha. A kurva. Jo. Jedu. Guys behind on the fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud. A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name of Simeon Yateri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yatarian, we'll work this out. Oh! Tak to bylo těsně. Okay. Stop the car. Pull up. Okay, zastavíme auto. That the place? Yeah, this the place, man. Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. I'll put 2 rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man, fuck. Tak, projedeme přímo výlohou.
A pěkně narychlo. Oh. It's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. Motherfucker! Simeon Yeterian doesn't back the fuck. Jo, jdeš hubu, dostaneš přes dešku, kámo. Ke kopnutí. Hej, ne! Ty zmrde. Sakra. Jak se uhýba? No co tady zkoušíš? Co tady zkoušíš na mě? No, dělej. Chci se ti vyhnout, dobrý. Pěkný háček, nazdar. A kop. Jak ho mám kopnout? Kurva. Tak co je? Už máš dost? Na, tady máš. To je ti dám ještě žednu. Tak. Já. Ty vole. It's worth $5,000 a month. Chi picho. He agreed to financing. I have his signature. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? I don't know. That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Don't make me. Docela tvrdák jako Michael. A takhle jsme se seznámili vlastně s Michaelem. Tak když ho teďka už myslím, že budeme hrát i... Komplikace. Rozbalit. Nedotýkat se. Čas mise. Čas mise nedotýkat se, to je myslím, že on nás nesmí ten Simon zranit, ale na to fakt seru. Teďka už můžeme přepínat mezi Franklinem a Michaelem právě. No? Modlí mise jsou, modlí mise, já teď nevím jak to je, Franklin, Michael, prostě s některýma charakterem jde plnit prostě určitě jenom ty mise pro ten jeho daný charakter, že s Michaelem můžeme plnit mise pro Michaela, páni, that logic, že? Takže, lidičky, tady bych to pro dnešek utnul, zdá se mi dneska jsme odvedli pěkný kus práce. Moc vám všem děkuji za sledování, moc vám všem děkuji za podporu, děkuji všem, co chodíte na streamy. Oživit to tam, ať tam chat není tak mrtvej. A Michael, ty jsi ten kurt koupil. A kouče na mě hodně tvrdý, ano, ano, o tom nepochybuju, že na tebe kouč tvrdej. No, to si ukážeme až v dalších dílech. Lidičky, moc krát všem děkuji za podporu, vážím si veškerých lajků, veškerých sdílení, veškerých odběrů, každýho followu na Twitchi. Moc krát ještě jednou všem děkuji, mějte se krásně a zatím ahoj.